Já nepojedu poslední tak do mě sebe tam se stykat, jo? Máme to. A dia. Počkej, ještě jede. No tam. Tě natočím. Jak já jedu, jo? No to můžu projel mezi. Já jsem se tam všichni přišel na nápravu. Můžeš? Já budu potřeba ještě ten imbus. Počkej. Teď nový záběr. A pojď na kameru. Pojď mi na hopa. Pojď mi na hopa. No, možná přitopit malinko k zemi. Čeká. Ještě chvilku budu častat a jsem tam utopený. Pojď do mě, maličko. Ty nebudu pomáhat. Dobrý ty jak prdel i medu, fakt že jo. Tak tam jsem to já projel. On taky měl dobrá skála. Ale nemělo to vůbec síly. Neměla síly. Co ti zahřívá motor z Reagan? Chci pomoct. Uhle, jak to balím před sebou, jak tam mám vohnutý ten plech. Já jim to tady trošku připravit. Mušan. Ještě tam chvilku vydrž, já tě tam šoupnu. Tak, pojď blíž. Čeká se jenom na černýho. No tak to si snad ještě vyfotím tohle. Jo, ale já tam teda pěkně. Já vím, já jsem to Stůj, to zvládnem. Kam jdeš? Já potřebuji trošku tam rozjet, až mi ujede tady. Jak No počkej, já jsem tam chtěl zrovna v tom blátě ti udělat fotku, víš? Jo, udělám. Tak počkej, zajížděl. Ty zásvěrky. Ty zásvěrky. Tak. Jo, tamhle ten boční. Boční výjezd. A tam ho sjedu dolů. Jo, právě hned vlastně dolů. To je papírka, či Já už mám slabší, jsem začal tu slabší. Tak já dám to. To jedno asi vyměním. Tak pička. Jo. Zástěrka se upovolila. No. Dajte. Ale trošku jsem ho zapích. Čekej. Jak teď něco vyplatou.